Opravy žďárských nádraží spějí po mnoha měsících do finále. V Divišově se konečně dočkají bezpečného chodníku. Zvěř vytváří tukové zásoby na zimu, potřebuje pomoc myslivců. Zpravodajství televize Vysočina je tu pro vás i dnes, ve čtvrtek 1. listopadu. Vítejte u něj. Cestujícím ve Žďáře se brzy uleví. Opravy vlakového i autobusového nádraží, které probíhají za plného provozu, se pomalu chýlí ke konci. Práce na autobusovém nádraží začaly letos v červnu. Dělníci v areálu upravují povrchy, dláždí nástupní ostrůvky i chodník před hlavní budovou Českých drah. Do konce roku ještě stihnou zastřešit všechna nástupiště a přidají nové lavičky a odpadkové koše. Také původní plechová informační tabule dozná změn. S informační cedulí se počítá, bude v podstatě digitální, světelná, bude umístěna v tom místě, jak byli občané zvyklí, vlastně jak tam byla taková ta škaredá nevzhledná plechová tabule, tak v tom místě bude digitální tabule informační s odjezdama a s příjezdama autobusů a dále budou dvě LCD obrazovky ještě v hale Českých drah. Práce vyjdou asi na 9 milionů korun. 80% získalo město z evropské dotace. Daleko nákladnější úpravy probíhají na vlakovém nádraží. Loni už České dráhy zmodernizovaly za přispění města hlavní budovu. V současné době probíhá několik akcí správy železniční dopravní cesty za skoro 50 milionů korun. Zahrnují jednak rekonstrukci podchodu této stanici a navíc také vybudování bezbariérového přístupu na nástupiště. Co se týká podchodu, tak tam vlastně se opravuje vnitřní i vnější strana tubusu podchodu, dělá se nová izolace, odvodnění, nová dlažba a také nové osvětlení. Na práce v podchodu navazuje vybudování 3 výtahů pro bezbariérový přístup na nástupiště. Všechny úpravy probíhají za běžného provozu, takže cestující musí počítat s omezením. Pro zlepšení jejich orientace slouží provizorní informační tabule a elektronický rádce. Ti musí používat pro přístup k jednotlivým nástupištím přechodové můstky přímo přes koleje a také provizorní nástupiště. A pohyb cestujících zajišťují naši zaměstnanci tak, aby byla zachována bezpečnost provozu. Hlavní stavební práce by měly skončit 30. listopadu. Pak ještě 3 týdny potrvá pokládka zámkové dlažby přímo na nástupištích. Frekventovaná silnice mezi Novým Městem a Bystřicí bude bezpečnější pro chodce. V Divišově vzniká díky státní dotaci chodník s bezbariérovými parametry. V průběhu prací ale musí řidič počítat s omezením v dopravě. V místní části rovné Divišov už bystřičtí v posledních letech několikrát budovali chodníky pro zvýšení bezpečnosti chodců. Na konci září začali s posledním úsekem kolem Esíčka při výjezdu na Žďár. Hotovo musí být do konce roku. Ty dotační peníze jsou tak nepříjemné v úvozovkách, protože to vyhlášení až někdy na konci června, takže než se udělají všechny výběrová řízení, než se udělají všechny vlastně úřednické úkony, tak jsme na konci nebo v podzimu, to znamená, už to počasí nám přímo nepřeje, jak vidíte, padá sníh, nicméně. Opravdu kvůli tomu, že se jedná o tu dotaci, musí ty práce být skončeny do konce tohoto roku. Vybudování asi 150 metrů chodníku ve složitém terénu vyjde na víc než 1 000 000 korun. Zhruba 800 tisíc dostali bystřičtí ze státní kasy, zbytek platí ze svého. Stavbu prodražuje terén, ostrá zatáčka a prudké stoupání. Teďka se tam ta doprava motorová řídí přes semafory, tam se v téhle chvíli nedá jezdit obousměrně, takže určitě je to komplikace pro tu dopravu po tu dočasnou dobu. I pro ty stavaře je to složitý, protože se tam pohybují mezi automobily. I ta stavba je komplikovaná v tom, nebo ten výsledek stavby bude komplikovaný v tom, že to ne všude bude taký ten komfortní chodník, jaký třeba známe z měst, protože tam v některých místech nemůže mít tu požadovanou šířku, třeba 2metrovou, snižujeme se tam asi na 110 cm v jednom kritickém místě. Dalším problémem je sklon terénu. Kvůli státní dotaci musí chodník plně vyhovovat bezbariérovým předpisům. Proto se v prudkém svahu zřizují 2 odpočinková místa pro vozíčkáře nebo maminky z kočárky. Silnice mezi Novým Městem a Bystřicí patří k nejvytíženějším v regionu. Denně tudy projedou až 4000 aut. Myslivci se připravují na zimu. V honitbách na Žďársku pomáhají zvěři, aby byla schopna přežít zimu již od poloviny září. Náročná služba spojená s přikrmováním skončí příznivcům myslivosti na konci prosince.
Při posledním sčítání zvěře bylo zjištěno, že v kraji Vysočina žije více než 30 tisíc kusů spárkaté zvěře, z toho asi 8 tisíc přímo na Žďársku. Právě spárkatá zvěř nejvíc potřebuje pomoc myslivců. Ti se musí postarat o plné krmelce, aby zvířata nehladověla. V létě myslivci museli zajišťovat krmivou základnu a teď by měli přikrmovat kvalitním, nejkvalitnějším jadrným, zejména krmivem, který se dokáže přeměnit na tukový zásoby. Senčí zvěře v zimě už nevyužije předloženou energii, protože tam se mění funkce v žaludku. V zimě vlastně bakterie žaludku jsou na minimálním počtu a už nejsou schopny využít tu energii z toho předloženého krmiva. Důležitou součástí přikrmování jsou kaštany, žaludy, šípky a další plodiny dřevitých rostlin. Pro myslivecká sdružení je v tomto nezbytná spolupráce se školami. My si velice ceníme spolupráce základních, zejména základních škol a děcek při sběru zejména kaštanu a žaludů. To jsou přirozená krmiva, která teď na podzim samozřejmě spadají ze stromu, že to jsou plody jirovce anebo plody dubu a zvěř je velice ráda konzumuje. Plodiny, které děti sbírají, však nepatří do krmelců. Myslivci je umisťují na takzvaná krmeliště. To je místo, kam je zvěř zvyklá chodit. Řadu kaštanů myslivci nepoužijí hned, ale usuší je pro zvěř na období pozdní zimy. Kaštany nepatří do krmelce, do korýtka, protože oni schnou. A ta slupka kaštanová tvrdne a ta zvěř už ji potom nezvonkne. Nejlépe je kaštany nasypat někde mezi kořenové náběhy, samozřejmě, aby oni vrhli a oni zůstanou měkky. Dokonce někde se jim podaří naklíčit, což je teda pro tu zvěř obrovská vitaminózní bomba. Druhá možnost je kaštany usušit, ale než se potom vyloží na ty mladišťata, na ty místa přikrmování, tak je potřeba, jelikož ta slupka stvrdne sušením, potlouct třeba kladivem, aby je zvěř mohla přijmout. Myslivci budou s přikrmováním pokračovat i v dalších měsících. Pak přijde na řadu seno. Pomáhat může i veřejnost. Do krmelce by však neměly přijít potraviny rychle podléhající zkáze. Pokud budou myslivci v přikrmování úspěšní, udrží zvěř po celou zimu v dobrém zdravotním stavu a silné kondici. Zítra začne v Bystřici nad Pernštejnem 10. ročník Mezinárodního festivalu outdoorových filmů. Zajímavá akce získává rok od roku více příznivců. První promítání je na programu v pátek v 18 hodin, kdy proběhne i beseda s novoměstským horolezcem Radkem Jarošem. Myslím si, že jsme se trošičku poučili z loňského ročníku, kdy vlastně to bylo uprostřed týdne, nebo byly to pracovní dny, takže v současné době se to přesunulo na pátek, sobota, neděle, tak očekáváme, že by ta návštěvnost mohla být větší. I samozřejmě s tím, že pan Jaroš, rodák z Nového Města na Moravě, že samozřejmě přitáhne i více lidí, i mladých lidí, protože je opravdu populární v současné době ty jeho 8000ovky táhnou, takže si myslíme, že by mohlo přijít hodně lidí. Promítání je rozděleno do několika bloků, které jsou i tematicky laděné. Diváci uvidí české i zahraniční filmy z kategorie adrenalinových, vodních sportů a taky filmy horské a horolezecké. Odpoledne plné hudby a tance si užívali v sobotu 27. října návštěvníci novoměstského penzionu Vrchovina. Nešlo o běžné hudební odpoledne, slavilo se velké výročí. 40 let trvání kapely Honzy Sedlaříka. Kapelu založil Honza Sedlařík náhodou. U příležitosti otevření hotelu Ski 12. července 72 byl tehdejší populární zpěvák z pražské Vlachovky požádán, aby zde zahrál na harmoniku. Tehdy jsem se seznámil s doktorem Blumou, ten hrál housle a rozhodli jsme se, že tam půjdeme zahrát. Začali jsme ve dvou, později se k nám přidali další zakládající členové, Roman Minář, Láďa Procházka a Bohužávlík. Tak se kapela rozrůstala. Časem se počet členů kapely rozrostl na 19. Všem však neúnavně a s pozoruhodným životním elánem královal právě Honza Sedlařík, zakladatel, dirigent a zpěvák kapely. Skupina se může pyšnit mimořádnými úspěchy. Muzikanti z Vysočiny si během let zahráli na pražském Žofíně s orchestrem Gustava Broma. Sjezdili celou Evropu a jenom na hotelu Ski hráli 14 let třikrát týdně. Když se dneska podívám na ty 40 let kapely, bylo to kumšt udržet. V sobotu odpoledne přišlo z hudebníky slavit několik desítek lidí. Zpívali se známé populární písničky.
Odpoledne se nejen zpívalo a tančilo, ale především vzpomínalo. A samozřejmě nechyběla řada gratulací. Přeji kapele Honzi Sedlaříka všechno nejlepší. Ale chtěla bych hlavně poděkovat za ty krásné chvíle nás občanů Vysočiny, za to, že nás vždycky potěší, že nás rozespívá, že reprezentuje Vysočinu po celé republice i v Evropě, ale hlavně rozdává lidem dobrou náladu. V současné době kapela pravidelně hraje seniorům, ale i nemocným a postiženým. Jediným cílem muzikantů sdružených kolem Honzy Sedlaříka je rozdávat radost. Souboj celků na třetím a čtvrtém místě tabulky přinesl na jedné straně řadu pohledných akcí, množství gólů, osobních soubojů i parádních zákroků brankářů. Na straně druhé chyby a nepřesnosti. Nymburk nakonec podlehl borcům ze Žďáru. V nedělní podvečeru odevřeli hokejisté Žďáru druhou čtvrtinu základní části druholigové soutěže, když hostili třetí tým průběžné tabulky Nymburk. Tomu měli oplácet prohru z úvodního kola letošního ročníku. To se nakonec podařilo, i když ne tak lehce, jak by se z konečného skore zdálo. V oboustranně opatrném úvodu měli mírně navrch hosté. První gol však dal v 7. minutě Žďár. Hrají opět v rudých dresech. Soupeř potom rychle po hrubce v rozehrávce srovnal. V úvodní pětiminutovce druhé části šli Žďárští do dvoubrankového vedení. Oni však opět brzy a lacino přišli po dalších chybách ve svém obraném pásmu. Nebezpeční byli i Středočeši, jejich hráčský kádr těží letos ze spolupráce s Mladou Boleslaví. Ti místy zle svírali domácí v jejich třetině a tak se šlo do šaten po 40 minutách ze stavu 4-4 a v celku vyrovnaných ambicích na obou stranách. Závěrečná třetina ale vyšla nad očekávání domácím barvám. Ve 45. minutě dítě a v 52. šťastnou střelou Jícha se vrátilo domácím dvoubrankové vedení, na které už hosté především zásluhou vynikajícího výkonu domácího brankáře Opršela nedokázali najít odpověď a navíc inkasovali při hře bez brankáře. Ten závěr, pak to odvolání golmana, ta powerplay, že jsme to zkusili, tak to už bylo vabánk, no, to je jenom takovej ten kontaktní gól, ale už čas na to nebyl a vlastně soupeř zaslouženě vyhrál, to je šel si za svým. Vyhráli jsme nad Nymburkem, nad celým soupeřem, 3 body jsou doma, tak jako už paráda, jsem spokojený. Mám z toho radost, myslím, že i v kabině vypadne dobrá nálada, takže jako celkově zápas do ti vždycky celý, takže výborný. Že jsem se rozkoukal a od příštího zápasu už to bude zase jak to bylo minulý rok a doufám, že tam padne nějaký ten gól a zase rozjedeme s klukama. No. Konečně zase můžu teďka začít hrát hokej. A doplná, že už teďka ničeho nebojím, nějakého zranění, už doufám, že nepřijde ani náhodou. Žďár Nymburk tedy 7-4, třetiny 1-1, 3-3 a 3-0. Za Žďár skorovali dvakrát Březina a po jedné připojili Beneš, Plachý, Dítě, Jícha a Pleva. Asistovali Kotlík, Kaňka, Plachý, Kočan, Vítek, Střecha, Ježek, Kunstmiller a brankář Opršal. Utkání svou dramatičností plně uspokojilo více než 600 příznivců. Neobvyklé množství chyb bylo tentokrát vyváženo střeleckou úspěšností, což Žďáru zajistilo 3 body a 4. pozici druholigové tabulky. K hokejové reportáži ještě krátká informace o včerejším zápase proti Technice Brno. V předehrávce 24. kola zvítězil SKLH Žďár 5-4 a svému soupeři oplatil porážku z úvodu sezóny. Výhra za 3 body znamená, že se Plameny dostaly na 3. místo tabulky. A nyní házená. V rámci 6. kola první házenkářské ligy zavítal na Vysočinu doposud poslední celek tabulky Tatran Litovel. V mistrovských soubojích mají Novoveselští s tímto celkem nepříjemnou bilanci 1-5. Očekával se tedy tvrdý souboj obou celků. Házenkáři Nového Veselí letos první lize už vysloveně zdomácněli, což potvrdilo i jejich současné postavení v popředí tabulky. Po předchozí prohře ve Strakonicích měli o víkendu jasný cíl. Prodloužit sérii domácí neporazitelnosti proti zatím poslední Litovli, se kterou ovšem měli do té doby krajně nepříznivou vzájemnou zápasovou bilanci 1-5. Hosté tentokrát přijeli posílení o 2 hráče z extraligy. Vlažný začátek domácích litovelští využili a po 20. minutě už hrozivě vedli 12-6. Domácí si potom vzali odechový čas, vyměnili brankáře a změnili obranný systém. Změny se osvědčily a tak do přestávky Nové Veselí srovnalo na 14-14. Převaha domácích po přestávce vyústila ve vedení 20-16
Houževnatý a bojovný soupeř ještě stačil snížit na 26-23 brankám, novoveselští ovšem poté za fantastické podpory zaplněného hlediště nakonec vyhráli 33-27 gólům. Začátek nebyl úplně ideální, stoupili jsme ustrašení, dělali jsme technické chyby, prohrávali jsme 12-6, pak jsme to zpřesnili, zvedlo se tempo hry a soupeře jsme jasně přehráli, ještě do poločasu se stáhli na 14-14, ve druhé půlce už jsme byli jasně lepší a svý soupeře přehráli. Takže jsme velmi spokojeni, ten výkon byl výborný, pomohli nám hodně diváci a doufám, že takový výkon budeme předvádět dál a diváky bude naše hra stále bavit. Po nedělní vítězství jsou házenkáři Nového Veselí na skvělé třetí pozici prvoligové tabulky. A 18. listopadu ji pak čeká další náročný domácí zápas proti družstvu Náchoda. Témata zpravodajství jsou beze zbytku vyčerpána. Vysílání televize Vysočina pokračuje. Za chvíli se na vás těší kolegyně Blanka Půlkrápková v Událostech v kultuře. Mimo jiné uvidíte druhou část povídání s hercem Luďkem Munzarem. Se mnou příští týden ve zpravodajství. Na viděnou.